docela jako než to číslo. No, my jsou to maličký vraky, jo, takže nic moc obr tam nedělám, jo. Jako maličký vraky byly třeba u stromu, ale tohle to jsou teprve obr. Ne, tohle by jsou fakt maličký. No, šup, tak zapucuju a je to, jo. Hodovo. No, tady jsou hodně velký vlny. Až to tady muset víc sploštit, jo, půjč. Tak si ho trošičku nahni takhle. Měj opřenou ruku, nebo si ji opři vejš. Jo, dej si ho ze zhora, ať teda ti pojeduje automaticky. Vidíš to? Takovou krásnou vlnu. Uhum. Tak a jdeme do finále. Tak opatrně ho vytáhni a takhle ho ukáž na kameru zblízka, jak to vidím. Se ti to dneska povedlo. Uf, to je náročné. Ani se, veď ta páska. Nebráně, já jsem tady. Podívej, jo. To je potvora. Co se furt hyněváš? Nemůžu se zachechtat. Trošku, Štěpánku, máš to udělat. No a my se loučíme, takže čau, příště, ahoj.